Takže šalom everybody, watchmenů není nikdy dost, proto před sebou máme tuhle krásnou 38 cm vysokou a zhruba 2 kg vážící knížku Watchmen Portraits. Co říct víc, jedná se o fotky herců, po případě jejich dublů a rekvizit z filmu Watchmen. Fotky jsou černobílé, až na pár nějakých dokolorovaných výjimek, kterých je teda opravdu hrozně málo. Krásná pevná vazba, opravdu spousta nádherných fotek. Vidíme černá a žlutá. Ať se nám to trošku vejde, takže vidíme takhle třeba Comediana a jeho pistole. Jsou tam i vyfocený takový ty vedlejší postavičky, takže dojdete k závěru, že tam kde jaký vůl z komparzu. Po případě, kde jaký double, jako třeba tady. Co na první stranu vás může zarazit, je, že pokud nejste nějaký echt watchmení fanda, že se budete trošku těžko chytat, co to je za týpky, co to je za lidi, co tam dělají, a že byste k tomu chtěli takovej jakoby popis. Každopádně ty fotky jsou naprosto nádherný, jsou krásně ostrý a opravdu byste si kde jakou z nich, no, tuhle třeba zrovna ne, na pravý straně plácli na zeď. Tak nemusíte zoufat, anebo můžete začít od konce, kde jsou ty fotky všechny s popisem. A jak jsem říkal, ty fotky jsou vyloženě portrétovky, proto se to jmenuje Portraits. Tady vzadu, co potom vždycky ty fotky, tak jak vypadají, zmenšený s popisem, o co jde. Takže už tady podle tohohle indexu můžete poznat, že těch fotek je tam opravdu hrozně moc a můžete i podle nich to zkusit vyhledat. Ty fotky nejsou nějak řazený, že by byly hlavní hrdinové na začátku, kompars, potom dubléři. Je to prostě takový zvláštní mix, který opravdu doporučuji někde u kafička prolistovat, a pokud patříte mezi watchmení fandy, tak určitě tam najdete spoustu zajímavých věcí, protože z těch obrázků potom vyleze spousta takových fakt krásných odkazů. A jak říkám, ty fotky jsou nádherně provedené. Co pro vás záležitost k dostání, určitě ještě na Amazonu. Původně je to teda americký vydání, takže buď zabruste rovnou na americký, anebo jukněte, určitě nějaký přeprodejce to přehodí třeba z Anglie. Každopádně knížka je celkem velká, těžká, takže počítejte s nějakým brutálním poštovným, ale pokud dáte do wishlistu, třeba se na vás s čestíčkou směje.